Ahoj pupíčci, vítám vás u 224. epizody podcastu Příběh, který se opravdu stal. Já jsem Markéta, pokud by vám tady toho nebylo dost, tak můžete jít na herohero.co/podcast příběhy a nebo prosím vás nově z Piky se stalo Forendors, takže ta změna názvu znamená to, že vy si teďka můžete stáhnout apku a pokud máte předplatný na Piky, tak můžete vlastně ty epizody přehrávat z aplikace, což je samozřejmě mnohem víc user-friendly. Jinak se tam nemění nic. Je možný, že vás to odhlásilo vlastně během té změny toho názvu, prostě se to celý nějak jako překopávalo, ale normálně se můžete přihlásit zpátky pod svým loginem, jak jste byli zvyklí, nic se nemění, nemusíte žádný předplatný znova nastavovat, prostě pořád jdeme dál stejně, akorát má jiný název a nově teda apku, takže můžete ji zkusit a třeba vám to bude takhle vyhovovat. Takže pokud teda chcete předplatný tam, tak je to Forendors normálně CZ/ paní královna, Forendors je to jako pro podporovatele, vlastně jakoby anglicky tohle, to znamená tohle, chápete? No a já jsem teda minule začala s takovou malou sérií nejšílenější diktátorské režimy a samozřejmě, že jsem musela začít Severní Koreou, ale to je takový, bych řekla, docela známý. Nebo teda jasně, že některé ty věci, které se tam dějou, nevíme všichni, nebo já jsem třeba spoustu věcí nevěděla, ale je to mnohem jako notoricky známější než třeba právě Turkmenistán, o kterém chci mluvit dneska. Myslím si, že jako o Turkmenistánu budete vědět, pokud jste člověk, který by v AZ Quizu řekl, mezi mé záliby patří Turkmenistán, protože ta země není ničím nijak významná jako celosvětově. Mají tam zemní plyn, OK, ale jako jinak prostě to není něco, o čem jsme se učili ve škole, si myslím. Ale ty vole, jako když jsem si přečetla články a různý prostě jsem viděla i nějaký jako videa o mužích, který v té zemi vládli nebo vládnou, tak to si, jako, myslím si, že by to mělo být na povinných školních osnovách, protože to je opravdu jako encyklopedie šílenství a je mi těch lidí tam skutečně líto, protože ono na jednu stranu je to jako hrozně vtipný bizár. Na druhou stranu bohužel se s tím pojí i ta druhá stránka toho nějakého jako duševního rozpoložení psychopatů, který to, jako, což tam ty diktátoři rozhodně jsou, že teda dělají jako úplný šílenosti, nesmysly, které nejsou zase tak jako zásadní pro váš každodenní život, ale bohužel se s tím právě pojí i obrovsky jako represivní každodenní režim pro ty obyvatele tam. Takže je to jako vtipný a zároveň je to hodně smutný. Já vám o tom povyprávím a budete se, myslím, velmi divit, pokud jste o Turkmenistánu doteď jako neslyšeli nebo o tom, co se tam jako děje. Už to nebudu prodlužovat a vrhneme se na to. Pojďme se nejdřív určit, kde vlastně jsme, jo? Turkmenistán je vnitrozemská země s nejmenší hustotou obyvatelstva ve střední Asii. Vznikla přímo jako Turkmenistán vznikl v roce 91 po rozpadu Sovětského svazu. Předtím to byla vlastně byl součástí Turkmenský sovětský socialistický republiky, ta byla součástí Sovětského svazu. Tahle ta země, jak jsem říkala, je bohatý naleziště zemního plynu. Sousedí s Íránem, Kazachstánem, Uzbekistánem a Afghánistánem, takže už tak zhruba víte, kde se nachází. Turkmenistánu od toho roku 91, kdy se teda z něj stal Turkmenistán, vládl prezident Saparmurat Niyazov. Tady to bude ještě jako zajímavý naučit se jako vyslovit správně jména těch lidí, kteří tam vládli, je na tom celém to nejtěžší. Budu to hlavně toho druhýho budu muset vždycky znova přečíst, protože to se nedá jako zapamatovat. Každopádně Saparmurat tam vládnul až do 20. prosince 2006, to umřel na infarkt. A jeho nástupcem se stal prezident Gurbanguly Berdimuhamedov, který potom vládnul vlastně, dá se říct, jakoby, já bych řekla stejným šíleným způsobem jako ten Saparmurat. A dneska už není prezidentem Gurbanguly, ale jeho syn Serdar. Ano, jmenuje se Serdar. A to se teda stalo v roce 2022, že byl zvolený prezidentem. Přičemž teda ten Saparmurat, o tom budu já vím jako postupně, ale ještě jsem jenom chtěla tady rychle říct, že vlastně ten Gurbanguly byl u toho Saparmurata ministr zdravotnictví a je to bývalý zubař.
jenom tak, abyste měli jako kontext, jak moc politicky jako vzdělaný ty lidi třeba jsou. A bohužel teda ten Turkmenistán je považovaný za jednu z nejrepresivnějších zemí světa. Je tam prostě vládne tam jedna strana, je tam opravdu diktátorský režim a vlastně tam ani není moc jako proč jezdit, kdybyste byli nadšený turisti. Teda jedna věc tam je, já se k tomu dostanu, ale ta vlastně vznikla tak jako omylem a není to vlastně úplně nějaký přírodní jako klenoce, kterým by se ta země mohla chlubit a přesto, no říkám, já vám to řeknu. Takže Turkmenistán teda asi nikoho nepřekvapí, že je jedna z nejméně navštěvovaných zemí na světě. Turisti tam skutečně téměř nejsou. V roce 2012 zemi navštívilo v průměru 8900 návštěvníků ročně, což je teda navíc, to z ní vlastně dělá jednu z nejméně prozkoumaných zemí Střední Asie. A jedním z důvodů, proč teda tam jezdí tak málo lidí, je to, že ta země je velmi jako uzavřená okolnímu světu a tím myslím to, že vy tam máte vízovou povinnost. Já si myslím, že v podstatě každá země světa tam má vízovou povinnost a musíte splnit strašně moc podmínek, abyste ty víza dostali. A teď pojďme si říct, jako kdo bude podstupovat prostě takový martyrium, aby se podíval do Turkmenistánu. No, každopádně, ten Turkmenistán navíc je z 80% poušť a život těch Turkmenů je převážně jako kočovnej. Pozoruhodným faktem o té zemi je, že vlastně na tom místě, kde teď je, se před 30 milionama let nacházelo moře. Teda tudíž jako dává docela smysl, že pousek? Pouště a písek, jo? Zkrátka pousek. Tvoří dneska významnou část té geografie země. A protože se tam teda nachází poušť, ta největší, která se jmenuje Karakum, a většina toho území je prostě velmi nehostinná pro život rostlin, živočichů, lidí, čehokoliv. Vlastně vedle Kazachstánu je Turkmenistán druhou největší vnitrozemskou zemí ve Střední Asii a ještě bych měla říct, že teda hlavní město Turkmenistánu se jmenuje Ašchabad a ten má společnou jižní hranici s Iránem. Tak a teď se pojďme podívat na tu jednu věc, která je na té zemi zajímavá, jakože dejme tomu přírodní, ale ne úplně. Je to kráter Darvaza, nebo taky pekelná brána. Ale prosím vás, on to není jako přírodní úkaz, ale výsledek strašlivě jako nepovedený těžby zemního plynu. V roce 1970 totiž sovětský vědci prováděli vrty na zemní plyn, ale nešťastnou náhodou to jejich zařízení spadlo do takové jako propadliny, což způsobilo únik toho zemního plynu. A geologové se rozhodli, že to zapálí, jako v naději, že po několika dnech to vyhoří. A to se teda stalo před víc než 50 lety a ten požár se dosud nepodařilo uhasit. Takže to samozřejmě zničilo i tu přírodu v okolí. A ten kráter, teda jak jsem říkala, je znám jako pekelná brána, nebo dveře do pekla, nebo brány pekla, nebo zářící Karakum. A je to teda opravdu hořící ložisko zemního plynu, který je prostě zřícený do jeskyně. A je to teda poblíž města Darvaza, proto ten název. A vlastně to dno a hlavně okraj osvětlují prostě stovky požárů toho zemního plynu. A ten kráter teda se nachází 260 kilometrů severně od toho Ašchabadu, toho hlavního města Turkmenistánu. Má průměr 60 až 70 metrů a hloubku asi 30 metrů. A jako takhle. Není úplně jistý, jak to vzniklo, protože záznamy v archivech buď chybí, nebo jsou utajený, nebo nedostupný, ale prostě je to takový, jako že se tvrdí, že to bylo někdy v těch 60. 70. letech, kdy se stalo to kdy sovětský vědci prostě se snažili nějakým způsobem navrtat ten kráter a celý se to tam zřítilo. Někdo zase tvrdí, že to k tomu propadu došlo už v 60. letech a zapálilo se to až v 80. letech, aby se zabránilo vypouštění těch jedovatých plynů. Takže jako nikdo neví samozřejmě, že Turkmenistán není úplně země, která by jako se rozhodla sdělit veřejnosti nebo světu, co se tam do prdele doopravdy děje. Každopádně v dubnu až 2010 prezident Gurbanguly Berdimuhamedov doporučil, aby byly přijaté opatření k omezení vlivu kráteru na rozvoj dalších ložisek zemního plynu. A potom teda dokonce o bouhých 12 let později oznámil plány na uhašení toho kráteru s tím, že opravdu to jako škodí okolí. A dokonce byla zřízená i komise pro nalezení optimální techniky, jak to celý udělat. No nicméně, jako nestalo se, furt to tam hoří, teda asi zřejmě. Tak, to hlavní město Ašchabad bylo v roce 2013 zapsané do Guinnessovy knihy rekordů
tady někdo troubí jak blázen, co to zase je, pro boha. Do Guinnessovy knihy rekordů za největší počet budov z bílého mramoru v jednom městě. Podle rekordu má město 543 budov z bílého mramoru o rozloze 4,5 milionu metrů čtverečních. Asi vás nepřekvapí, že v nich nikdo nebydlí. No a taky je v Guinnessově knize, prosím vás, v tomto městě uvedený nejvyšší stožár na světě, 133 metrů, největší komplex fontán, největší architektonický obraz a největší ruský kolo v uzavřeném jakoby prostě pod střechou. Teďkon. Turkmenistán má obecně jako k tady těm Guinnessovým, nebo prostě k rekordům takovej jako nějakou tendenci nebo sklon a pravidelně zve lidi z Guinnessovy knihy, aby si jako poznamenali ty nejnovější rekordy, které ta země vytvořila, takže prostě pilgrimovská agentura Dobrý den je tam v podstatě obden. Nemluvě o tom, že většinu těchto těch rekordů samozřejmě vymýšlí a realizuje pouze Turkmenistán, takže ono není těžký být první, když prostě nikdo jiný o tohleto nesoutěží. Ještě když se vlastně tady vrátím jako k Turkmenům, oni jsou potomci kočovného kmene Oguzů, přestěhovali se do oblasti v 7. století. A vlastně si myslím, že možná, jestli jste někdy něco jako viděli turkmenskýho, tak je to telpek, což je taková velká čepice z ovčí kůže, nosí to chlapy. A ona je navržená tak, aby udržovala stabilní tělesnou teplotu, ať už jako v parném létě, nebo za chladných zimních nocí v poušti. Tak, pojďme se podívat na Sapurmurata Niyazova. Na ten člověk za svoji prezidentskou kariéru dokázal spoustu věcí. On zakázal operu, balet a taky to, aby chlapi poslouchali autorádio. Nařídil, aby se měsíc leden pojmenoval po něm a měsíc duben po jeho matce. A tam pak mám někde napsáno, jak se ten duben teďka jmenuje, to pak najdu. Vydal knihu svých duchovních myšlenek a ta se potom stala povinnou četbou nejen ve školách, ale pro všechny, co chtějí třeba udělat i řidičák. Takhle. Na náměstí na jižním okraji turkmenského hlavního města Ašchabadu je monument ve tvaru rakety, který se jmenuje Oblouk neutrality. Je celkem 312 metrů vysoký a na jeho vrcholu stojí 40-metrový zlatý muž v obleku, má rozpřažený ruce a pozoruje zemi a za ním je vlajka. Teda. A jeho řeč a výraz těla tváře říkají něco jako jsem nejlepší a zvládnu to, nebo tak. A tenhle ten zlatý muž právě je Sapurmurat Niyazov, já jsem vám to chtěla takhle uvést, abyste měli trošku představu. On byl velmi jako megalomanský diktátor, který teda vlastně na ten oblouk neutrality nechal vybudovat už jako upravenou verzi toho, který původně stával v centru města. Ten původní byl zakončený jeho sochou, která se otáčela tak, aby byla neustále obrácená ke slunci. Jo, teď on teda už na této nové verzi se neotáčí a je prostě jenom jako nehybnej. No, každopádně, Sapurmurat Niyazov vyrůstal v sovětském sirotčinci poté, co jeho rodina zahynula při zemětřesení. Když mu bylo 8 let, tak zemřel při zemětřesení, když mu bylo 8 let. Tady mám konec řádku a to je jedno. Potom, když mu bylo 20, tak vstoupil do komunistické strany a dá se říct, že jakoby stoupal po tom politickém žebříčku v Turkmenistánu. Ano, a když se rozpadl Sovětský svaz, tak se stal prezidentem a vlastně dal si takový úkol, jako posílit nezávislost a národní charakter Turkmenistánu. On se teda vládnul tam 16 let celkem a vlastně se jakoby překřtil na takzvaného Turkmenbašiho, neboli velkýho vůdce všech Turkmenů. A jak říkám, zaved různé věci, jsou to různé jako okouzlující bizarnosti, ale taky strašlivý represe. Stejně jako už minule zmiňovaný severokorejský Kimové, celá ta jejich dynastie, který se staly nějakým způsobem kultovníma osobnostma, se spousta nařízení i u toho Niyazova vlastně zakládalo na tom, že je prostě psychopat. Vlastně v roce 97 podstoupil operaci srdce, tudíž musel přestat kouřit. No a tak zakázal kouření na všech veřejných místech, logicky. Zjistil, že když mu rostou vousy, tak mu to jako dráždí kůži, tudíž zakázal, aby muži nosili vousy, taky mu vadili, nebo měl pusu podrážděnou od zlatých zubů, tudíž zakázal, aby lidi měli zlatý zuby, jakože ty vole. A taky neměl rád, když se nechávali televizní moderátoři líčit, takže v roce 2004 nařídil, aby hlasatelé na obrazovce vystupovali s tvářemi bez kosmetických přípravků,
Tečka. Taky nařídil postavit turkmenský pouští palác z ledu, do kterého se vejde až 1000 lidí. No a těch pomníků samozřejmě jako víc, nejen tenhle, ten, co jsem už jako říkala, ten oblouk neutrality. On taky tu svoji podobiznu umístil na koberce, na lahve vodky, na hodinky, uvedl taky na trh vlastní značku parfému. Představte si, že by třeba Miloš Zeman prostě uvedl na trh vlastní značku parfému. Přemýšlím, jak by se tak mohlo jmenovat a jak by to asi vonilo. No, prezident si taky obarvil vlasy na černo, když si potom jako najdete, nebo vám dám na Instagram jeho fotky, tak jako pochopíte, že to není úplně přirozená barva. A taky zakázal vlastnit ty hodinky, na kterých byla jeho podobizna se šedivýma vlasama, ta původní prostě, jo. Takže on nechal svůj ksicht nalepit na úplně všechno a pak si obarvil vlasy a to všechno, kde je byl šedivý, se musel zakázat. Taky zakázal operu a balet. A taky se na veřejných akcích nesměly jakoby hrát jako normální klasická, nebo klasická, prostě se nesměla hrát hudba. Jo a taky třeba uzavřel všechny nemocnice s výjimkou nemocnic v tom hlavním městě Ašchabadu, protože to je podle mě skvělý pro lidi, co bydlí třeba 100 kilometrů někde přes celou poušť úplně na druhém konci té země. Samozřejmě teda všude i jako vždycky visely billboardy s jeho podobiznou a on sám často jako předstíral rozpaky nad tímhletím zbožňováním. Osobně jsem proti tomu, abych viděl své obrazy a sochy na ulicích, ale lid to tak chce. No a krom toho, že teda zakazoval věci, které mu vadily a polepil prostě celou zemi svým portrétem, tak jak jsem říkala, rád pojmenovával věci po sobě a tý svojí zesnulý matce. Takže například i kromě toho, že leden se jmenuje Turkmenbaši, tak i třeba město Krasnovodsk se přejmenovalo na Turkmenbaši a duben a chleba byly změněny na to jméno jeho matky, což je Gurban Sultan. Teď prostě já nevím, tak můžou nastat situace, kdy jako člověk neví, jestli říkáte duben nebo chleba, jako Gurban Sultan prostě. A teď co jak ty lidi poznají, že mluvím o dubnu a ne o chlebu? To je přesně jak bylo v tom, to je úplně přesně jak bylo v Diktátorovi od toho. Od Saši Barona Kohena, že jo? Aladin, jsem HIV Aladin. Podle mě se inspiroval tady Gurban Guli, ne, pardon, to ještě není Gurban Guli, to je tady ten Sapur Murad, pardon. To se fakt nedá zapamatovat. No, takže prosím vás, kdybyste byli v Turkmenistánu a někdo vám řekl Gurban Sultan, tak prostě musíte odhadnout, jestli mluví o chlebu nebo o dubnu. Jestli někdo řekne Turkmenbaši, tak musíte odhadnout, jestli mluví o tom prezidentovi, nebo mluví o tom městu, a nebo mluví o měsíci lednu. Tak, taky se za jeho vlády v Turkmenistánu objevil takzvaný chodník zdraví. On, aby podpořil fyzickou aktivitu obyvatel Ašchabadu, tak nainstaloval ve vyprahlém pohoří Kopetdag, kde nejsou stromy, 28 kilometrů betonových cest a schodišť. A všichni státní zaměstnanci museli jednou ročně tady tenhle ten úsek jako stezky projít. On samozřejmě jako u toho i vyjadřoval svou nespokojenost, když se mu nelíbilo, jak pomalu oni chodí. On měl nějaký tempo, který preferoval a pokud šli pomalejc, tak byl nespokojený. On teda tyhle ty výtky ale vždycky pronesl až v cíli, kam ho dopravil vrtulník. No, ale teda nejobsáhlejší a velmi jako nepochopitelný vhled do té jeho mysli přinesla takzvaná Runama, což je takzvaná kniha duše. Jo. Je to duchovní a filozofický svazek, který on vydal v roce 2004. Je to jako něco mezi jako výkladem dějin, ale velmi jako řekněme, je to podaný velmi subjektivně teda, výklad dějin, pak jsou tam nějaký morální návody, filozofické učení a nějaký jeho vzpomínky a samozřejmě nechybí ani poezie. No a on zaved povinný studium tý runami pro všechny školáky a to vlastně víceméně místo třeba fyziky nebo algebry, protože ty nejsou tak důležitý. Studovat to teda museli dospělí, jak jsem říkala, když jste se dělali řidičák třeba, nebo třeba když jste podstupovali jako pracovní pohovor. Vlastně ta znalost tý runami podle Nyazova přinesla nejvyšší užitek, protože on prohlásil, že uzavřel dohodu s Bohem a ta zajišťuje, že každý, kdo si třikrát přečte runamu, dostane propustku do nebe. No prosím. Takže tato kniha duše je dokonce i uložena ve všech mešitách tam v Turkmenistánu a pokud by imám nebo duchovní tý mešity odmítnul uposlechnout příkaz mít tam tu runamu, tak by ta mešita byla zbouraná.
A došel dokonce tak daleko, že verše s runami a Koránu nechal napsat na největší mešitu Turkmenistánu, což je mešita, to je jedno, to je zase nějaký název, který neumím přečíst. A každopádně muslimský obyvatelstvo ho ostře kritizovalo, ale jako by nikdo vlastně nic neudělal. No, on taky nechal zhotovit sochu runami a každý den ve 20 hodin se jako otevíraly takový jako poklopy a občanům se z toho přehrával zvukový úryvek runami s videem. A ta socha tam teda je furt a ten současný prezident Berdi Muhamedov, ten Serdar, jí prej ještě furt neodstranil. Dokonce chtěl taky, nebo teda nechal tu knihu vyvést do vesmíru, a to v srpnu 2005, aby i teda Runamu, jako aby prostě i mimozemšťani poznali knihu duše a má obíhat kolem země dalších 150 let. Jo? Takhle, ta jeho smrt v roce 2006 trošku jako stlumila tu zlatou záři toho kultu osobnosti, ale spousta zákonů různých podivných vlastně po něm zůstala. Ten jeho nástupce, bývalý zubař Gurbanguly Berdi Muhamedov, zatím začal rozvíjet svůj vlastní bizarní kult osobnosti a neměl opět čas jako rušit všechny pičoviny, co si tady vymyslel pan Niyazov. V roce 2013, až 7 let po Niyazovově smrti, nařídil teda ten Berdi Muhamedov odstranit Runamu ze všech státních škol a o rok později prohlásil, že dokonce ani turkmenské univerzity už nebudou zkoušet studenty ze znalosti Runamy, což je nádherný, to už v podstatě je to svobodná země, ten Turkmenistán. No, když teda se ještě vrátím tady k Niyazovovi, on vlastně zemřel teda v 66 letech na infarkt a turkmenský ozbrojený síly byly uvedený do stavu nejvyšší pohotovosti a hraniční přechody byly uzavřený, jako by předtím se tam hrnuli prostě 100 000 lidí. Státní televize ukázala hudebníky, který hráli na housle a byl vyhlášený týdenní smutek. Byly zrušený oslavy a před turkmenským velvyslanectvím v zahraničí byly vyvěšený černý vlajky. Vláda vyzvala zemi, aby zachovala klid a statečnost a dále se sjednotila, aby teda důstojně překonala těžkou zkoušku, která ji postihla a čestně pokračovala v činech národního vůdce. No, samozřejmě, že podle oficiální propagandy tady pan prostě Niyazov a alias Turkmenbaši přived svůj lid do nového zlatého věku, ale ve skutečnosti ta zlatá se objevovala jenom na těch jeho četných pomnících. Ty lidi, nebo spíš ten národ držel v úplné izolaci a politický disent samozřejmě mě potlačoval, jak mohl. Dokonce existují nějaké zprávy o údajném pokusu o atentát na něj v roce 2002, ale spousta lidí ho považovalo za vykonstruovaný, přičemž on, že to využil jako záminku k zásahu proti těm oponentům, který potom uvěznil a internoval. No, tam totiž s tím Turkmenistánem je právě ten problém, že má jako hodně toho zemního plynu. Tudíž to zajímá Moskvu, Čínu a Západ. Ta země dodává obrovské množství zemního plynu ruskému Gazpromu a tudíž je i klíčovým hráčem v politice té Moskvy. A teď asi posledních pár let, vlastně ne, ještě pár let, no za chvilku už to budou 2 roky. Jako vidíme, jak moc důležitý ten plyn je, nejen jako v našich životech obecně, ale i vzhledem k rusko-ukrajinské válce. Takže samozřejmě tohle není dobrá zpráva, když takovýhle zemi vládnou takovýhle šílenci. Takhle, když se podíváme na to, jak to tam je s lidskýma právama, tak ne samozřejmě dobře. Jak řekl výkonný ředitel Aaron Rhodes, Mezinárodní helsinský federace pro lidský práva, Niyazov proměnil Turkmenistán v bizarní totalitní stát, který se utápí v zoufalé a nemocné existenci. On se vlastně nejdřív teda dostal jako k moci jako první tajemník turkmenské komunistické strany a asi jako rozhodně není náhoda, že zrovna on byl potom zvolený prezidentem v tom roce 91, že jo. Takhle. Vlastně existují 2 hlavní nebezpečí. Že se tam tato politická struktura zachová, kdy se prostě popírají ty přirozené práva a svobody, ale pak samozřejmě taky hrozí v takovýchhle zemích nejvíc to, že tam přijde nějaká občanská válka, nějaký krveprolití a Bůh ví, kde se to zastaví. No, ještě mi přijde tady srandovní bizár, že základní stravu obyvatel Turkmenistánu je pilav. A to já teda musím říct, že mám hrozně ráda. Já jsem ten recept na něj jednou objevila a vůbec jsem nevěděla, že to je jako turkmenský, nebo asi. Je to vlastně strašně jednoduché jídlo. Je tam, je to rejže, maso, mrkev a koření, který ale musí být římský kmín, aby to tomu dalo tu správnou chuť a vůni.
a dělá se to, vaří se to jakoby ještě ve vývaru celý. A je to pro mě takový jako hrozně, takový jako comfort food a očividně v Turkmenistánu se to jí úplně všude, jako i na svatebních oslavách a tak. Takže pokud jste fanoušci pilafu jako já, tak možná byste do Turkmenistánu přece jenom měli vyrazit. V zemi se taky pěstujou melouny. A dokonce mají svůj vlastní zvláštní den, je to státní svátek. Takže prostě je to takový jako ve Stars Hollow. V Turkmenistánu mají prostě den státní svátek, den melounů. No, každou druhou neděli v měsíci srpnu je to, prosím vás. Tak, ještě chvilku zase zůstanu u bizáru. Prosím vás, pan bývalý už prezident Gurbanguly Berdimuhamedov, já to ráda říkám, když už jsem se to jednou naučila, zaved zákaz černých aut v hlavním městě Ašchabadu. A taky nejsou povolený prosím nás špinavý auta. Jo? Takže na okrajích města je spousta mycích stanic, lidi si musí nechat auto vyčistit, než jedou do centra, protože to by se jako dost mlátilo s těma mramorovými barákama, ve kterých nikdo nebydlí a těma zlatýma sochama. Že jo? Takhle, v Turkmenistánu jsou strašně důležitý koberce, prosím vás. V rámci vlády existuje i ministerstvo pro koberce. V Ašchabadu je taky Národní muzeum koberců, kde je vystaveno víc než 1000 koberců. Kromě toho je koberec i na státní vlajce Turkmenistánu. Tak a stejně důležitý jako koberce jsou tam koně. Místní turkmenský plemeno koní Akalteke je považovaný za jedno z nejvzácnějších a nejkrásnějších na světě. A vlastně jedno z nejváženějších povolání v Turkmenistánu je jako být kovboj nebo jako krotitel koní. Děti v Turkmenistánu se už od útlého věku dostávají do výcvikových středisek, kde se z nich stávají jako cvičitelé koní. A ten kůň Akalteke se objevuje i na státním znaku Turkmenistánu. A prosím vás, v tom znaku je jako kůň, který jako skutečně existuje. A když potom zemře, tak je vybraný novej a ten státní znak bude aktualizovaný. Bizar. No, každopádně, jak teda byl tady pan prezident Niazov blázen, tak jeho následovník Gurbanguly Berdimuhamedov se stejně tak vyznačuje velkýma bombastickýma gestama, který teda dávají najevo, že je prostě úplně nejlepší. On nechal třeba v tom hlavním městě Ašchabadu vztyčit 20-metrovou zlatou sochu svého oblíbeného psa, místního plemene Alabaj. Je to člověk, který chce být vnímán jako nedotknutelný polobůh. Řeklo se o něm v různých jako médiích a tak. Ta jeho továrna na propagandu samozřejmě dál chrlila mýty, které prostě vymývaly mozky jako širším vrstvám obyvatelstva. Takže samozřejmě ten stát je prolezlý korupcí. Je tam strašně zvýhodněná nějaká elita vůči jako normálním obyvatelům, ale to prostě se k těm lidem jako oni nemají ten kontext, že jo, když tam bydlejí a musí přihlížet tomu, že třeba v roce 2015 tady ten člověk se nechal vztyčit sochu svojí zlatou, kde sedí na koni, drží holubici na vrcholu sloupu z bílého mramoru. A on sám trvá na tom, že ty sochy vždycky vzniknou jako reakce na ohromnou poptávku veřejnosti. Mým hlavním cílem je sloužit lidu a vlasti. A tak budu naslouchat názoru lidu a udělám to, co si vybere. No jasně, když žijete v Turkmenistánu, prostě vzýváte ty vole jako koberce a koně a asi nemáte skoro co jíst, tak určitě to, co si nejvíc na světě přejete, je, aby někdo vztyčil zlatou sochu vašeho prezidenta, jak v ruce drží holubici, jakoby logicky. No, v žebříčku svobody tisku na světě, který v roce 2019 sestavila organizace Reportéři bez hranic, dokonce Turkmenistán nahradil Severní Koreu na posledním místě. A to už si myslím, vážení přátelé, že jako je opravdu prvenství, které by mělo být zapsáno v Guinnessově knize rekordů. Oni teda taky jsou uzavřený vůči nějakým všem možným formám mezinárodní jako kontroly. A ta svoboda tisku prostě tam v podstatě neexistuje. Prezident i to jeho okolí jako vynakládají mimořádný úsilí, aby ten tok informací do země i ze země v podstatě neexistoval. Tak, samozřejmě, že stát dohlíží na tištěný elektronický média a bohužel se tam taky jako pronásledují novináři, třeba Soltan Achilová, nezávislá zpravodajka, která byla v roce 2016 napadená a okradená a pak jí bylo zabráněno v nástupu do letadla, aby se mohla zúčastnit zahraniční konference. Novináři by měli mít možnost pracovat, aniž by byli napadáni nebo zadržováni policií za to, že dělají svou práci. Utrpení Achilové bylo zřejmě dalším z organizovaných pokusů umlčet kritiky v zemi. Tohle říká vlastně Rachel Denberová, zástupce ředitel organizace Human
Human Rights Watch pro Evropu a Střední Asii. No takže jako asi tohle to nikoho nepřekvapí. Samozřejmě, že když byl covid, tak to tam taky byl jako mega průser, protože vlastně úředníci v Turkmenistánu tvrdili samozřejmě, že nezaznamenali jedinou nákazu, ačkoliv hned v sousedním Iránu bylo přes 730 tisíc případů. Jo. Takže dokonce ten Berdimuhamedov zašel tak daleko, že zakázal lékařům virus diagnostikovat nebo vyslovit jeho název. Takže samozřejmě se objevovaly zprávy o tom, že v té zemi se jako vůbec netestuje. Objevují se v zprávě o větším počtu úmrtí na akutní respirační onemocnění a autokratická vláda je přičítá prachu a znečištění ovzduší. To je taky moc pěkný. Pandemie a s ní spojená nejistota pramenící z obav z nákazy a nedostatku jakýchkoliv informací ovlivňuje fyzické i duševní zdraví Turkmenů. No, ta, jako, vlastně to asi nemůže nikoho překvapit, když ví, jak to tam funguje v té zemi, ale ta bezohledná nekompetentnost, na kterou právě upozornili z Human Rights Watch během covidu, vlastně jako měla třeba nějakým způsobem jako upozornit na to, že ten prezident fakt nemá jako v úmyslu zdraví svého nebo jako nemá na srdci zdraví svého obyvatelstva, ale stejně to jako nic nezměnilo, jo, že prostě dál jako naprosto nepodloženě popírali případy covidu a vlastně nátlak úřadu na zdravotníky a neposkytování jako různých ochranných pomůcek prostě znamenaly, že se to tam šířilo tak nějak jako bez nějakého zásahu a bůh ví, kolik lidí na to umřelo, třeba úplně zbytečně. Pojďme ještě trošku zase do něčeho vtipnějšího. Prezident Berdimuhamedov v roce 2013 spadnul z koně, prosím vás, což bylo jako strašná veřejná potupa. On to udělal někdy, stalo se mu to někdy během, teď bych kecala, během snad nějakých závodů. A protože teda spadnul, tak okamžitě jako reakci na to nechal vstyčit svoji zlatou sochu toho, jak jede na koni. Taky třeba na veřejnosti, krom toho, že jezdí na koni, tak se věnuje házení dýkou nebo taky automobilovým závodům a taekwondu. A prosím vás, najdete na YouTube klip, kdy na novoročním večírku v roce 2020 je zachycený, jak DJuje. Jakože skutečně, opravdu. Co se týká toho jeho soukromého života, údajně má ruskou milenku, je to prej zdravotní sestra, teda měl, pardon, byla to prej zdravotní sestra, se kterou se seznámil na začátku své zubařské kariéry. Teď teda už v Turkmenistánu vládne jeho syn Serdar, který tam byl teda prej jako údajně demokraticky zvolený, v roce 2022 a ten předtím sloužil jako podplukovník v ozbrojených silách. No a na rozdíl teda od vládnoucích Kimů v Severní Koreji, se vlastně odborníci domnívali, že v Turkmenistánu se ta politická dynastie Berdimuhamedovů jako nerozjede, no, ale jak vidíte, tak odborníci se domnívali špatně. Ještě bych možná měla říct, že vlastně v té zemi žije celkem 6 milionů lidí, takže to je takový něco mezi námi a Slovenskem, co se týká obyvatel. No a samozřejmě, že vzhledem k tomu, jakým způsobem tam tady ten trojlístek prostě v těch skvělých chlapků vládne a vládnul, tak ta země je na tom ekonomicky jako úplně prostě zoufale. A ještě bych možná měla dodat, že pan Berdimuhamedov, ten starší, který už teda nevládne, si říkal Arkadak, neboli ochránce, jo, prosím vás. A na závěr ještě jedna taková důležitá zpráva. V roce 2019 právě Gurbanguly Berdimuhamedov napsal rapovou píseň o koních. Takže tohle bych vám ještě chtěla říct, jo, a samozřejmě, že v roce 2017 daroval Putinovi štěně. No, tak to si myslím, že je taková jako pěkná tečka za tím naším případem a tak nějak jsem se vám snažila pokusit přiblížit to, s čím se obyvatelé Turkmenistánu potýkají každý den už od roku 1991. Teda ne, že by se asi předtím měli líp vzhledem k tomu, že byly součástí Sovětského svazu, ale ty vole, jako tohle si skutečně nikdo nezaslouží. A bohužel ten jeho, no bohužel, prostě ten Serdar, ten jeho syn je tam teda u moci teprve od roku 2022, takže ten zatím nestih úplně dělat žádný takovýhle jako megalomanský, psychopatický píčoviny, ale třeba se ještě jako nějak to, viď, rozjede. No, tak to byl teda příběh, který se opravdu stal a turkmenská diktatura
Takže pokud jste třeba někdy plánovali si vyrazit na výlet po zemích střední Asie, tak tady to spíš nedoporučuju. To už možná je fakt lepší ten Irán, ty vole. No, tak jo, tak to je ode mě pro dnešek vše. Děkuji vám za pozornost, mějte se hezky a ať je váš život příběh, který se opravdu stal.